And why do I lay with it? And why do I lay with it? I like getting money, I got time to get it. Target on me, so my car's a tinny. Dancing with the devil, I don't bargain with it. Bible in a dash and the stick is with it. And I hit the 4-5 on the west side. But I'm from the east side, this how we slide. This how we ride, yeah, yeah, this how we ride. Going pro, no lead. Make it easy like 1, 2, 3. Go, go. Dneska si ukážem tady v Americe, kolik stojí auta a jaký jsou tady běžný auta, co se normálně prodávají na nějakých těch parkovištích. Mají tady hodně pick-upů a hodně SUVček a jsou to nějaký Jeepy, mývali tady i sportovní auta, ale ty už se asi vyprodali, nebo nevím kam zmizli. Se jdem na to podívat, ne? Tak mají tady samozřejmě Jeepy, jak jsem říkal, tohle jsou 2021 a tady ten je třeba docela jako pěkný, si myslím. A takovýhle Jeep, krásná čtyřkolka, má spotřebu 23 mil na galon. Tady pro ty, co to zajímá, tak tady máte rozpis. Takže mají takovýhle Jeepy a pak mají samozřejmě Jeepy takovýhle, jako udělaný do pick-upu. Já nevím, no je to hezký, ale já bych si to asi nekoupil. Když už pick-up, tak normální pick-up. Ale tohle je spíš taková čtyřkolka, že to fakt asi vyjede víc jak ten pick-up. No. A já mám tak pro porovnání takovejhle Jeep oproti tomu Jeepu v pick-upu, tak tenhle ten Jeep stojí 36 tisíc dolarů a tady ten Jeep stojí 55 tisíc dolarů. Jo, takže je tam prostě rozdíl cca 20 tisíc a já mám kvůli tomu, že tohle to má vzadu korbu a tohle ne. To je zajímavý jako. A jinak jsou tohle všechno nový auta, úplně nový. Pak jsou tu Chryslery. Pak jsou tu i Ramy, mají takovouhle mini, takový minivan, takovou malou dodávku, co mají třeba v Česku jako pošta, co má pošta, tak to mají v Ramech. A pak tyhle Chryslery v SUVčkách. Tenhle ten Chrysler, já bych si je třeba nekoupil, mě se to absolutně nelíbí, ale vypadá, že to bude SUVčko jako ve sportovní edici. Jo, vůbec to nevypadá jako špatně uvnitř. A takovýhle Chrysler má 20 mil na galon. A stojí 43 tisíc. Tohleto SUVčko, tenhle ten Dodge, je třeba mega pěkný, se mi líbí moc. A takovýhle SUVčko bych si třeba jako dospělý s rodinou koupil. Pak tu mají takovýhle krásný Subaru STI. Tohle je čtyřkolka a tohle auto je třeba úplně mega krásný. Co jako sportovní. Tohle Subaru je v manuálu, má to i ruční brzdu. A to říkám z důvodu, protože tady v Americe má hrozně aut. Má nožní brzdu, že jo? Takže nemají jako ručku. Takže to je docela zajímavý. A takovýhle auto jako... A nemají u toho ani cenu, jako to mě docela mrzí. Takže bohužel u tohle auta nemají cenu, ale typoval bych to na takových 40 tisíc dolarů. A teď zpátky k pick-upům, no. Takovýhle Ram bílej, 3500 a bude to V8. Nemají tady ani míle na galon, ale stojí krásných 55 tisíc. Pak tu mají i pick-upy takovýhle bez korby. V tom nevidím moc jako žádný smysl, no. Ale asi když si z toho chtějí lidi udělat něco svýho, nevím. Takovýhle pick-up bez korby stojí až 58 tisíc dolarů. Já nevím, no, jakoby jestli v tom lidi vidí smysl. No tady v těch Dodgech mají většinou motor Hemi a to je 5,7 litr a to je fakt jako masakr. A oni to teď cpou ale do hrozně Dodgeů. Jako co Dodge, to Hemi motor prostě. Ale je to skvělý motor. Moc vám k tomu asi už neřeknu, protože o těch autech nevím všechno. A nejhorší je, že vlastně v tomhle bazaru nebo v tomhle jakoby obchodě nemají, v tomhle dealeru nemají vlastně ceny na všech autech, což mi mrzí. Ale jsou to všechno jako víceméně nový auta a mají tady docela dost, ale prostě mají tady spíš jenom Jeepy, Ramy, Fordy a Chevrolety. A mají pak tady mají, jak jste viděli to Subaru, tak to je prostě jedno auto, který tady mají navíc. Nějak tady moc jiných aut nemají a mají tady fakt jenom spíš ty Jeepy a pick-upy a takový auta. Doufám, že se vám tohle video o autech líbilo a když budete chtít, tak napište do komentářů a já natočím, já pojedu do nějakého jiného dealeru a zkusím natočit nějaký sportovní auta a říct vám, kolik stojí a takový. No a já jdu ještě něco pofotit, protože dneska už nemám co. But I'm from the east side, this how we slide, this how we ride, yeah, yeah, this how we ride.